Tady čaudi, vítám z vašeho videa. Tentokrát se podíváme na to, jak bude Líza ve smrtelném nebezpečí. Jak to zvládne, na to se dneska mrkneme. Jdeme na to. Hombre, prosím tě, udělej něco s tím kraválem. Je 7 ráno. Co je to za dudlí rány? Nemůžu ty tvoje bláboli poslouchat, dokud si nedám kafe. Dobříčko, tady máš kafíčko, teď ještě papáníčko. Paco Flanders, můj kamarád. Muzeum známek? Známky? Ty jsou pro hledající poštu. Známky jsou prďácký, vlastně na prd. Nemůžou začít stavět v našem sousedství, aniž by se nás zeptali. Kam se poděla slůvka prosím a děkuji? Navzájem se oddělali. Znáš to, vražda a pak sebevražda. Na to v té epizodě připomíná film Muž, který věděl příliš mnoho. Musíme tu výstavbu zastavit. Ten Rámus sklepal bobulky vína až do spod pudinku. Kdo by tě teď chtěl jíst? 2, 8, 6, 5. Známky ne. Klíďte se. Dobře, a co tohle? 7, 5, 3, 2, a počkat, to je můj pin. Zapomeňte to! Tell me over and over and over again, my friends. Ještě! To stačilo. Don't you understand what I'm trying to say? Can't you feel the fears I'm feeling today? If the button is pushed, there's no running away. Hrať se z Iráku, říkala moje žena. Faluža je moc nebezpečná, říkala moje žena. Jo, to je pusil, tady krásko, nechci se. Natřásám se za spravedlnost. Výborně, Homre. Porazil si známkovej nacismus naším starým dobrým kverulantstvím. Nebejt, tebe jsme vydáni na pospas víkendovým filatelistům. Hele, proč si neřek sběratelům známek? Protože se nechci vyjadřovat na tvý úrovni. Poštovní úřad posílá hlášení o změně adresy sám sobě. Muzeum známek bude nyní postaveno na místě hřbitova. A hřbitov bude přemístěn přímo sem, naproti Simpsonovým. No, takže místo muzea známek budeme sousedit se hřbitovem? Ber to z té lepší stránky. Až umřu, můžeš za mě truchlit na záchodě. Stihneš víc věcí najednou. Sám si převážeče. Pro mě moc strašidelný. Už mě ani nebaví ten Drákula ze Sezamový ulice. Jeden kokosák, 2 kokosáky, 3 kokosáky. Vrať se, odkud jsi přišel. Brzavý olej. Zatím je možný. To je smůla. Můj pokoj je jediný s výhledem na ten hřbitov. To tě zombie schrupnou jako první a ušetříš si pohled na nás. Díky, to mi fakt pomohlo. Cítím se daleko líp, když vím, že mě bude varovat tvůj křik, až ti zombíci budou žvejkat mozek. Nic takového jako zombie není. To rád slyším, protože člověka, který nevěří na zombíky, sežerou vždycky jako prvního. A už mě nestraš. Marte, nemáš třeba domácí úkol? Jo, klidně bys mi mohla píchnout. Jezím na vědu a skutečnosti na úkol, a příště. Samozřejmě, zlatíčko, ale hlavně si na to nezvykej. Zůstaň, jen tu udělám trochu místa. Padej. Ty taky. Tak šup. A hopla.
No, tak proto jsem ve tři ráno vždycky cítila margaritu. Musím ráno opilej. To není možný. Lízo, broučku, vím, že jsi měla krušnou noc, ale všechny naše děti spějí už sami. Dokonce ani Maggie neslyšíme v noci plakat. Tak počkat, nejsou tady žádné baterie. No, potřeboval jsem je pro svou helikoptéru. Chci, aby se dneska v noci pokusila spát ve své posteli, protože... Hombre, přestaň s tím. Máš ve vlasech vojáka a já se ho pokouším zachránit. Ani vojáka nazmar. Ach jo, můžeš mi tu trochu pomoct. Hele, Lízo, když budeš spát ve svý posteli, uděláme něco zvláštního jenom pro tebe. No, že prý dostavěli muzeum známek, tam bych moc ráda. Trvalo nám to sem 40 minut. Proč to muzeum nepostavili blíž k našemu domu? Přesně. Tati, bojoval si, abys ho dostal od nás co nejdál. Lízo, když dostaneš tolik ran do hlavy jako já, logika je něco. Mám tě rád, Barte. Parkování u muzea $20. Není to len jeho dům? Zdravím Simpsonovi, $40. Ale píše se tu 20. Jo, to je za jednu nápravu. Zaparkujte u Karla 4, slevy nevedem. Je k nevíře, že vyděláváš na tomhle. No jo, bydlet naproti muzeu známek je zlatý důl. Koupil jsem si brilliant do pupíku. Nechcete vodu? Pití z Lennyho kohoutku $1. Nikdo nedá $1 za to, aby se napil z hadice. Takže... Zaplať mu, Homre. Koukněte, sami zasloužili Američani. Jmenuji se Frederick Ives. Vynalezl jsem zhotovování autotypů. Díky mně, Catherine Blodgettové, máme antireflexní skla. Fuj, ošklivka jedna. A já jsem Alexander Graham Bell, vynálezce telefonu. Ukradl jsi ho mně, Elijahovi Grayovi. Přeďte si číslo patentu, troubo. Simpsonovi navštíví muzeum poštovních známek. S tím i potkají různé vynálezce a slyší jejich zvukové výroky o jejich vynálezech. Země divokých stvůr. První kniha, kterou jsem přečetla celou. Ty čteš knihu od začátku do konce? Proč? Práce Miltona Burkharta pronikla do každého žánru od knih po film a reklamu. Senzace, reklamy! Byl nebyl. Zlobivý chlapec musel jít spát bez večeře. Ale pak se stalo něco zázračného. Je tohle země divokých stvůr? Ne, tohle je země divokých žranic. Steakhouse u divokýho byla. Co? Já jsem steakáč za 3,90. Já jsem saláťák, co hrdlo ráčí. A já prvkokryťák. Položit na sklo, bratři. A já obr kreveťák. Maximálně na dvě pohledy. Co to je za reklamu? To je ale p***na. No, jeho mrcháve. U divokýho byla nově otevřeno, ale trochu z ruky. Povězte, pane Burkharte, jak jste se dostal ke kouzelnému světu dětských knížek? Ilustrátorem dětských knih jsem chtěl být od té doby, co Playboy odmítl moje kresby, protože byly příliš obscénní. Školník Billy? Ne, jsem jeho bráchanec, hrobník Billy a hrobím škopu přes 30 let. A nikdy jsem nepohřbil nikoho zaživa. A pokud jo, tak mohl zazvonit. To je jen vítr. A to je jen větev, na který jsou pěkný hodinky. To byl hrozný večírek. Je mi jedno, čím byl Apu v minulém životě, ale v tomhle životě je to brepta.
Ach, a doktor Dlaha byl nudnej k smrti. Homre, měli bychom se podívat na tu bouli. Homre, musíme probrat výsledky vašich testů. Homre, musíme vám najít dárce. Bla, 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 bla. Myslela jsem, že ti lidé jsou vaši přátelé. Kdo pak to zase spí v naší posteli? Nevěděla jsem, že se dospěláci tak pomlouvají. Víš, Lízinko, když jsou maminka s tatínkem svoji už spoustu let a nemají se o čem bavit, drbou svoje nejlepší přátelé. Já myslela, že se nemám navážet do lidí za jejich zády. Kdo to ví, odpoví. Co pak je to za děvče, co nespí u sebe, jak slíbilo, no? Já vím, omlouvám se. A kdo to ví, odpoví, co má čtyři nohy a nedokáže běhat. Homre, my tu hru nehrajem. Je to židle. Trefa. A kdo má dvě uši a neslyší? Děda. Bohužel ano. Co kdybychom Líze předvedli, že můžem beze strachu spát u ní v pokoji? Dobře, Marč, ale nebuď překvapená, když se objeví přítulný strašidýlko. No, doufám, že se mě zeptá, jak jsem se dneska měla, podrbá mi zádička a bude po mně chtít. Neboj, neobjeví se. Teda Lízin pokoj je fakt strašidelný. Tak ať si tam dají nějaký závěs, ne? Kukodlak, co jsem viděl, je přímo tady dole. Vidím jen prázdný hrob. Proč ho nenaplníš, ty kůželína? Konečně jsme zase v jediným bezpečným pokoji v domě. A co má tu v pokoj? Víš, jak má ten spací závodák? Jo. Tak brzdy nefungujou. Lízo, nemohla bys už prosím tě nechat toho čtení? Dobře, pustím si televizi. A nyní se vrátíme do roku 1965 seriálem Bonanza. Oslyš, Cartwrighte, tvoji hoši jedli moje jablka. To nevypadá na moje chlapce. Budu ti vděčnej, když se budeš chovat zdvořil. Odkaz na nějakou westernovku. Lízo, opravdu se na to chceš koukat? Mami, myslím, že hrozí, že tentokrát můžou... Takže pojď vážno, pište, co to bylo. Nauč se řídit, chlapče. Potřebujeme profesionální pomoc. Psychiatrické centrum. Svokař 99 centů. Seď a breč. Když byla Líza malá, dostávalo se jí hodně péče? To ani ne. Líza se o sebe postarala sama. Náš nejstarší Bart, s tím byla práce. Přinesli jste nějaká domácí videa s vaší dcerkou? Tohle je všechno, co jsem našel. Ty jeden mrňavej, já tě... Homre, nech ho! Kdo tu scénu natáčel? Kamera na stativu. Ach tak. Pane a paní Simpsonovi, abychom překonali zanedbanou péči, Líza musí potlačit strach z dětství. Můj 10týdenní program ji naučí být za dítětem. Stojí jen $4,000. $4,000? Klid, Marč, když jde o štěstí naší holčičky... Jde to sem, běž, Marč, nastartuj auto! Nepronásleduji vás, pane Simpsone. Ani nebudete, pokud neumíte skákat skrz oheň. Nemůžu spát s mámou a tátou v ložnici? Jo, táta se otočí a je po tobě. Máma mi ukázala, jak se ubránit polštářem, ale dneska v noci svůj strach přemůžu. Rozmyslela jsem si to. Nemůžete mi prosím otevřít? Já tady nepracuju. Jen jsem se byl podívat za jedním hlídačem, co umřel. S Bohem. A od čo má klíče? Když tu dokážu strávit noc, nebudu se už nikdy bát. A ty, spasiteli, můžeš jít domů, kdykoliv se ti zlíbí? Dobrý den, doktore Nicku. Dobrý den, Vespolek. Víš, já nejsem doktor Nick.
Já jsem doktor Octopus. Ha! Dostanu tě, Spider-Mane, a pak já vzhůru nohama políbím Mary Jane. Zbohem, pane doktore. Zbohem, Lízo, a nezapomeň, příští čtvrtek máš prohlídku. Už k vám nechodíme, máme lepšího doktora. No ne, tak gratuluju. Normálního spíš aspoň. Ten vykrneč hrobu může být kdekoliv. Nejdůležitější je držet se pohromadě. Počkat, kam se všichni podělí? No jo, už je to tu, klenci, žádný auták ani posily, nohy roztřesený strachem, potěj se mi oči i kůlky. Měl bych se zbavit té policejní uniformy, než po mně někdo vystřelí. Co je to? A hele, tady mám Walkmana. A neboj, ne. Já se dostal na práva, jenže jsem neměl na školný. Tiše, něco slyším. Jo, to mi utíká život. A tak, Lízo, uklidni se. Jestli tě Scooby-Doo něco naučil, tak to, že se máš bát jen šejdířských developerů. Hele, mami, nebylo by smažený kuře? Lízo! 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 Neboj se, nejsme zlí duchové. Ačkoliv bejt zlí duchové, asi bychom byli obrazem tvejch rodičů. Umře. Marč, lhát jí nesmíme. To se jí zdá? Neboj se, drahoušku, babička tě ochrání. Ale já nejsem babička. Lízo, tady máš svýho manžílka. Postavil jsem pro nás dům ze slizu. Nevím, jak se rozmnožovat, ale spolu na to určitě přijdeme. Kde to jsem? Vítej v zemi divokých stvůr, holčička. Nebojím se. Proboha, děvče, je ti 8 let? Je přirozený, že se někdy bojíš. Ale já jsem příliš chytrá, abych se bála. Lízo, všichni se bojí. Bez ohledu na to, kolik jim je, nebo jak jsou chytří. Třeba já se bojím jí. Ne, bojíš se intimního styku. Protože vím, že až se spáříme, tak nesežereš. Tvýmu bratrovi to nevadilo. Víte, vy příšery budíte hrůzu, ale když vás teď vidím zblízka... tak jste k smíchu. No jo. To je teda strašný hodně. To je hezké, ale jak mám spát s tím strašidelným hřbitovem za oknem? Stačí zatáhnout závěsy, ty huso hloupá. Přesně. Pořídit lampičku. Tata říká, že jsou moc drahé. Tak to pěkně kec. Pro boha stojí $4. Vyslyznutí novýho tátu. Stejně jako líbánky v Paříži. Řekla bych, že si vystačím sama. Asi to s tím slizem je, že po něm holky nejedou. S Bohem, přátelé, moc jste mi pomohli. S Bohem, Lízo! Stačí usnout a jsme tu zas. Lízinko, probuď se, prosím, koupím ti novýho poníka. Poníka? To je pořád tvůj sen. Spíš. Teď si zhůru. Holčičko, teď půjdeme hezky domů a zbavíme tě toho tvého strachu. Teď už se nebudu bát, nepůjdem se nasnídat. Šéfe, už se rozednilo, můžete otevřít oči a slíst? Nechce se mi. Mám pro vás koblihu. Jdeme. Tak jo, to je konec epizody, snad se to moc líbilo, za mě to byla moc fajnová epizodka a když se nakonec přestala bát, a jak jsem si původně myslel. Tak jo, to je všechno a u dalšího dílu, čus.